Tak a toto je čajová plantáž Boa Sherry. Krásne místo na Mauriciu. Adventní putování za vanilkou neznamená, že by mě zajímala jenom vanilka. Snažím se vyhledávat jiné zajímavé cíle, zejména zahradnické a botanické. Momentálně se nacházíme na ostrově Mauritius na čajové plantáži Boa Sherry. Čaj se na Mauritius dostal poměrně dávno, už v druhé polovině 18. století. A mezi tím se tady událo hodně věcí. V jednu chvíli byl čaj vysazovaný velmi intenzivně místní vládou, to bylo v 60. letech minulého století, za účelem zvýšení zaměstnanosti, ale byly velmi nízké ceny čaje a vysoké výrobní náklady, takže to všechno velmi kolísalo, ale nakonec se situace stabilizovala a dnes se na Mauriciu pěstuje čaj na ploše asi 700 hektarů. No a takhle nějak vypadá ta čajová plantáž. Pro Český rozhlas České Budějovice čajová plantáž Boa Sherry Mauritius Pavel Chlouba.